Rušanští mezi sebou skrývají talenty pěvecké, hudební, kulinářské, vinařské a i sám pan starosta má ke kultuře velmi blízko. Hezký den vznikl před 3 lety. Vlastně jak jsme otvírali slavnostně tady tento areál, kdy tehdy byl i posvěcen panem biskupem Konzbulem a byla tady venkovní mše a byla tady taková veselice lidová a v podstatě celé to vzniklo tak, že bychom si mohli udělat v rámci, tehdy to bylo Dne dětí a i teďka to je v podstatě začátek června, v rámci Dne dětí, že bychom si udělali hezký den, což by mělo obnášet, aby se tady předvedli místní umělci, místní kapely, místní děti, které chodí do naší hudebky, místní vinaři, místní myslivci, prostě takový hezký den naší obce. A tehdy se to strašně povedlo a tak jsme si řekli, že by z toho mohla vzniknout hezká tradice. A já vždycky říkám, tradice je tehdy, když je to po třetí. A bohužel přišlo to, co přišlo. Takže pak byly 2 roky těch nešťastných covidových událostí, pak před rokem téměř nám tady proběhlo tornádo, takže vlastně tradice pokračovat nemohla a tak jsme se k ní vrátili po 3 letech, což je dneska. A zdá se mi to, že se nám to daří, měl by ten den být takový, aby nebyl žádný stres, abychom si prostě zkusili maličko ubrat plyn, abychom udělali krok dozadu a zkusili si ten den užít. Co bude zlatým hřebem dnešního dne? Zlatých hřebů dnešního dne je několik. Já bych to snad možná ani tak neříkal. Jako je těch věcí tady spousta, nicméně je tady jedna unikátní záležitost a to je vystoupení sboru moravských učitelů. Kdo v sobotu 11. června pořádal událost pro veřejnost, udělal moc dobře. Všichni víme, že za úspěchem mnoha akcí pod širým nebem je hlavně počasí. A tak i akce v Prušánkách nesoucí název Hezký den opravdu byla hodna svého názvu. Přivezla jsem pro dětičky cupcakey, cake pops a spousta dalších dobrých věcí snad, které jsem vlastnoručně já připravila. A do budoucna plánujeme otevřít kavárnu tady v Prušánkách. Co dobrého jste připravili návštěvníkům? No, návštěvníkům jsme připravili samozřejmě to nejlepší, co jsme mohli, to znamená guláš z Daňka a další je guláš ze Srnčího, ze Srnce, který je z naší honitby. Pak tady máme ještě klobásy a já myslím, že je to velmi chutné a že si všichni pošmáknou. Jaká vína se dnes připravili? Připravili jsme pro vás od 19 vinařů Vrchní Nechor. Vína většinou z loňského roku i předloňského roku. Dá se říct, že to výběr z těch nejlepšího, co toho máme. A jsme rádi, když máme takovou možnost, aby takové to širší publikum nebo i Prušeňáci tady pokoštovali naše vzorky nebo naši práci. Jako hosté v programu vystoupila také cymbalová muzika Šohaj a nejslavnější dvojník Valdemara Matušky Vladimír Valda Nerušil. Hezký den byl opravdu pořádán pro občany Prušánek, proto i občerstvení a dobroty připravovali místní zlaté ručičky. Všimla jsem si, že celou akci moderujete. Co všechno se skrývá v osobě starosty Prušánek? Skrývá se v tom starosta především a zároveň taky člověk, který má rád kulturu a který má rád muziku. A ono, že to moderuju, je to trošku dáno tím, že paní, co má na starosti u nás kulturu, paní Kamenská, tak dneska máme odpoledne svatbu, takže ona je tam, jinak by to asi moderovala ona, nicméně tak nějak to zbylo na mě, takže jsem si to odmoderoval. No a co se týká té muziky, je to jedna z věcí, která mě strašně baví, takže máme kapelu, říkáme si kapela starých časů, jsme kapela multižánrová a budeme tady mít tu čest dneska tady si zahrát. Především to, aby už skončilo to, co bylo poslední 2 roky, mám na mysli teďka ty nešťastné covidové záležitosti, pak samozřejmě i to, aby se neopakovalo to, co bylo loni 24. června, to znamená ta nešťastná věc s tornádem.
a to jsou věci, které můžeme těžko ovlivnit, stejně jako ty válečné události na Ukrajině, ale přesto, přeze všechno, přestože tyto věci nás postihly, tak přesto přeju nám všem, abychom byli zdraví, abychom byli šťastní a abychom vydrželi trošku ty krizové záležitosti, které přijdou. Oni určitě přijdou, ale abychom je prostě vydrželi, abychom přežili, abychom si dokázali, taky to nemám rád, ale ty opasky pomyslné utáhnout a počkali si na to, až bude lépe a ono bude.